Člen tělovýchovné jednoty. 1963. Dobrodružné výpravy s Patou na Landek. 1967. Ne, 4. Pozor. Tak 4. S pionýrem v prvomájovém průvodu. 1965. Reprezentace Teje Petřkovice. 1966. A je to puberta. 1967. Tak tam je Yesterday all my troubles seem so far away, Beatles. Ano. 1968. To je spřátelená v uvozovkách pomoc Varšavské smlouvy. 1969. Sledování přistání člověka na měsíci. No, to je 1970. Start Bastro éry. 1971. První láska z Poruby. Teď je to tajné. 1972. Tak to je chodili spolu z čisté lásky v závorce s Janou. 1973. Máme malý stan, rempování. 1974. A byla svatba. 1975. Narození dcery Martiny. 1976. Otcovské radosti a starosti. 1977. Stavba tělocvičny. 1978. Narození syna Michaela. 1979. Položení základního kamene. A i domů. 1980. Robota ve špici. 1981. Brigáda socialistické práce. To byla. 1982. Stěhování do špice. 1983. Čestná plaketa za dárcovství krve. Jak jste na to přišli? 1984. To je Warburg Harburg. a Český svaz chovatelů. Jo, Jirka, choval králíky. 1985. Relí Ostrava, Kocianka a zpět. No jo. 1986. Vášeň pro nohejbal. 1987. Návštěva NSR a električák k tomu. No, Míša dostal první vždycky. 1988. To je dovolená ve Gdyni. Byli jsme byli. 1989. Tak to je Komančišli od koryta. 1990. Ukončení studia na Vašobáňská. 1991. 40 bez páva. 1992. To je velkým napsané, Timos. 1993. První bazén. Aha, ten maličký, ten špercový. 1994. Dub prohlášen památným stromem. 1995. Timos vzkvétá. 1996. Otevřená vodní nádrž Slezská Hamra. Harta. Otevřená vodní nádrž Slezská Harta. 1997. Narození prvního vnuka Jana. On to píš tam teď. 1998. Teď historii. Tak
To je prý památná Francova 50. Jo. 1999. Tak byl Franc 50. Budeš na mě. 99 to je sledování zatmění slunce. No, to jsme sledovali teda. 200. 2000, ne? 1900. To je milenium a vstup do nové éry. 2001. Lázně Darkov a na Leštinné Střevíce. 2002. Narození druhého vnuka Adama. Adam. 2003. Klaus prezidentem. 2004. Idečkovské radosti a starosti. No, on se staral o Adama. 2009. Výuka Adama hlávce R. Jo. 2006. Seat jede. Seat jede. 2007. Na koláž na pradědu. 2008. Zájezd do Brna na divadlo. 2009. Majorka. 2010. S vnoučaty na horách. 2011. A to je oslava 60. No hurá! Jak se vám to podařilo přivést?